Ahoj, vítám vás u dalšího videa a to videa bude můj křiček. Já mám křička džungarského, je vychován z teplých zemí. Mám Daisyku, je hodně hodná, občas někdy zakouše, ale teď se právě probudila. Křičci by potřebovali, když budete převádět přepravku. Přepravku můžete používat takovouhle. Jsem si ji koupila. Jsem teď byla nakupovat pro Daisy, jenom něco. Jako vejde se tam křiček, to vám klidně teď můžu ukázat. Pojď sem, Daisyku. To blízkám já, nebojte se, bych jí přilákala. Tak jestli tam bohatě vejde křiček. Když si křička koupíte, tak samozřejmě, že ho teď nemůžete dávat takhle jako já, si na rameno jako čarodejnice. Ale když někdo mám tak 6 měsíců a už jsme na sebe zvykli, co? Prostě s křičkem se vydovádíte. A teď jsou úžasný protože jsme hodně velká zábava. Jako třeba z Daisy, no. Když všechno bude poslouchat jako takhle, tak mám to ruku tak jako chytte, takhle. Křičci mají patro.